Jaceko před koncem základní hrací doby. Desátý to posílá a teč plzeňského hráče tam bylo. Hazard by se mělo v útočném pásmu, ale Čárový tu teč neviděli. Ne, ta teč byla ještě ve střední pásmu, Roberte, byla před tak modrou čárou. Tak je to v pořádku. Aspoň tak se mi to zdálo a hlavně to je to, co Čárovi říkají. Jo, tady byla 50. Ne, on to dostal na modré. Martine, trefilo tu 54 do přilby. Ne, ten hráč stál v obraném pásmu. A rozhodčí Jeřábek změnil verdikt Čárových a nařizuje Buly v obraném pásmu Plzně. On tam má obránce Slovák, dělal oblouček na modré čáře, tak to nebylo úplně jisté, v kterém momentě ho ten kotouč trefil. Ale i pro rozhodčí jsou tyhle maličkosti důležité, protože mít 14 sekund před koncem Buly ve středním a v útočném pásmu je obrovský rozdíl. Přiznal jsem, vyberu to jako perfektní fairplay, když to bude na konci, jo? A vypadá to, že Tomáš Slovák se sám přiznal hlavnímu rozhodčímu, že ten puk tečoval a rozhodčí už potom jenom posoudil jeho postavení. Naprosto přesný verdikt. 14 sekund do konce. Stále varianta 6-4 pro Zlín v útočném pásmu. A znovu Kašpařík a Čajánek na Buly. A Zlín opět úspěšný. Filipček bude pálit a Čechovi ta rána neskutečně sedla. Mazanec nemohl nic dělat. Tady ještě jednou to zablokování. Čajánek dokonce přistrčil puk směrem k Holíkovi. Za nepopsatelného nadšení zlínských fanoušků. 10 sekund před koncem oslavuje teď domácí střídačka vyrovnávací gól. A tohle finále ještě nekončí. Hráč, který zvažoval svůj start v sedmém utkání, Flipček, teprve těsně před rozcvičkou se rozhodl nastoupit a Rostislav Vlach se rozhodl riskovat s nasazením Filipa Čecha. Tak tenhle muž se mu teď odvděčil vyrovnávací brankou a Plzeň 10 sekund před koncem ztrácí svůj třetí náskok v sedmém finále. Situace pro hosty není beznadějná.